Poté, co Kartek implementoval Automotive CRM, začal náš obchod více využívat digitálních kanálů a generovat data. Tato data jsme samozřejmě chtěli co nejefektivněji využít pro marketing. V té době jsme ale využívali oddělené systémy a plně nám neumožňovali tato data využívat. V té době jsme generovali průměrně 1 mailing měsíčně. Oslovili jsme proto konzultanty z Konica Minolta, aby nám doporučili vhodný nástroj. Nyní děláme až 20 cílených marketingových kampaní měsíčně a nejen to. Kartek Group je největším prodejcem vozidel BMW, Mini, Rolls-Royce a BMW Motorrad v České republice. Jejich typický zákazník projede mnoha touchpointy během i poté, co si vybere jedno z vozidel v nabídce. Relevantní komunikace různými kanály, takzvaný omnichannel přístup, je základním elementem zákaznické zkušenosti. A právě zákaznická zkušenost je to, co vás v konkurenci dostane do vedení. Proto Kartek v roce 2020 implementoval moderní řešení Konica Minolta Automotive CRM. Bohatá data o zákazníkovi, to, co jinak nazýváme 360-stupňový pohled na zákazníka, jsou relevantní pro prodej i marketing Karteku. Ten měl ale s jejich využitím potíže. Kartek využíval pro oslovení zákazníků separátní mailingový nástroj. To se skýtalo několik problémů. Export dat byl z Automotive CRM sice možný, ale bylo to poměrně časově náročné a náchylné na chybovost. Dalším problémem, který jsme řešili, byla dynamická segmentace dat na základě chování zákazníků v mailingu či na formulářích. Přenosy mezi systémy nebyly ideální ani z hlediska bezpečnosti a ochrany osobních dat zákazníků. Kartek oslovil s řešením nás, konzultanty z Konica Minolta, a my jsme přišli s rozšířením Automotive CRM o modul marketing, který řeší některé ty problémy, o kterých jsme mluvili, zároveň přináší nové funkcionality a zefektivňuje práci marketingového týmu. Všech 5 společností skupiny Kartek pracuje s jedním nástrojem nad jednou databází. Všechna data ohledně chování zákazníků v online prostoru, na formulářích, v mailingu a podobně se nám shromážďují na jednom místě u kontaktu. Pro marketing je teď mnohem jednodušší tvořit mailingy a plánovat rozesílky. Každý člen týmu si může vytvořit poutavý mailing s grafikou a není třeba specializovaného kolegy pouze na mailing. Před implementací kolegové rozesílali průměrně 1 mailing měsíčně a bylo to poměrně časově náročné. Nyní posíláme až 20 cílených marketingových kampaní měsíčně, dynamicky segmentovaných, bez nutnosti manuálních úprav před každou rozesílkou. Toto je silná stránka technologie Dynamics Marketing. Mikrocílení pomocí segmentů, vytváření landing pages, rozesílání pozvánek z QR kódy. To všechno dnes Karteku usnadňuje život při pořádání eventů a efektivizuje využití marketingových dat. Marketing modul Automotive CRM nám především zrychlil a zjednodušil práci a otevřel nové možnosti. Očekáváme navíc zvýšení profitability, to znamená více a navíc spokojnějších zákazníků.